Paní Šichtářová, děkuji, že jste přijala to pozvání po tom našem prvním rozhovoru u vás, teďka v opačném gardu. Děkuji moc za to, že jste souhlasila s tím, že se nějakou formou vyjádříte k té problematice vodárenství, jak by ten systém měl být. My to organizujeme s lidmi, kteří projeví nějaký zájem, a ještě navíc máme takovou podmínku, že vnitřně cítíme, že ten člověk to chce řešit, což tady v tomto případě věřím, že tak je. Otázky, které klademe v podstatě lidem, kteří kandidují vesměs do zákonodárných orgánů, v podstatě jsou stejné, protože lidé se pak v tom lépe orientují v těch odpovědích, a samozřejmě víme, že tím nepokryjeme celou tu problematiku, ale myslím, že z toho jasně plyne, co ten člověk si o té problematice myslí. Když něco nebude jasné v těch otázkách, tak se prostě zeptejte, nebo když to budete vnímat, že ta otázka je špatně položená, řekněte, jak to vnímáte vy, to je taky v pořádku. My jsme spolu komunikovali tu problematiku řádově 3 měsíce dozadu. Vy jste se na tu problematiku už částečně dívala, takže beru, že se orientujete aspoň v tom základním a asi chápete, že máme tady v České republice problém, který nejlépe vyřeší zákonodárci a ne lidé ze spodu. První otázku, kterou tady mám, tak ta je, kdo má mít v rukou vodu, infrastrukturu, dodávku vody, peněžní toky, zisky z vody. To znamená vlastně jak kdyby celý ten vodárenský biznis. Tak pro mě jako pro ekonoma není klíčové, kdo konkrétně, ale spíš za jakých podmínek. Protože to, co já jsem zatím vypochopila z té problematiky, je to, že existují jak modely, kdy tu vodárenskou infrastrukturu drží třeba municipality, tak kdy je drží korporace a funguje to, ale také, kdy to nefunguje. Takže tam vlastně ten majitel nakonec nebyl ten zcela klíčový, ale důležité bylo, jak ta privatizace proběhla. A takže vlastně já bych tu otázku položila trošku jinak. Za mě ten celý problém vznikl v okamžiku, kdy se u nás nepodařily některé privatizace, respektive udělaly se tak, že nebyly zcela v souladu se zákonem. A došlo k tomu, že dnes vodárenskou infrastrukturu v některých krajích, okresech drží v rukou korporace, které z ní pouze čerpají zisky, ale nemají sebemenší motivaci starat se o ty investice, které jim ty zisky zabezpečují. Což u normální korporace, u normální firmy takhle nefunguje. Když si majitel od samého počátku vybuduje svoji firmu, tak se především stará o to, aby veškeré stroje, budovy, zařízení, které tam má, tak aby byly v pořádku, protože ví, že ty mu budou do budoucna vydělávat peníze. Tady to takhle nefunguje. Takže jestliže se vlastně o ty investice do té struktury, aby fungovala, musí starat stát, ale zisky z toho čerpají korporace, tak je to naprosto špatně. A je to naprosto špatně i pro pravicového ekonoma, protože na to není vůbec nic pravicového, to zní pouze korupčně. Chybným privatizacím, tak je v tomto případě lepší je anulovat a vrátit tu infrastrukturu zpátky do rukou obcí klasických vodáren, které držely tu infrastrukturu v minulosti. A potom se můžeme bavit o tom, jestli existuje nějaký lepší model, jak to zprivatizovat tak, aby to třeba fungovalo dobře v soukromých rukách. Ale co je nejhorší je, když to nefunguje dobře v soukromých rukách a nedá se to žádným způsobem zvrátit. Čili pro mě vlastně ta otázka, jak jste ji položil, není až tak klíčová. Pro mě je důležitý ten mechanismus toho fungování tak, aby někdo měl zájem se o tu infrastrukturu starat. V polovině té odpovědi jste se mi začala nějakou formou sekat. Já navrhuji jednu věc. Udělejme to tak, že necháme hovor. Do toho videa potom dám jenom vždycky vaši a moji fotku, když budete mluvit vy nebo já, a nebudem Dobře. Řešit to, že se vracíme. Já k tomu, prosím vás, zvuk v pořádku, tak to můžeme takhle udělat. Jo, tam sice trošku něco bylo, ale obsah byl srozumitelný, myslím si, že to zase tolik nevadí. Jo? Takže já teď udělám to, že sám sebe vypnu, možná, že to pomůže. Já jenom k tomu, co jste teďka řekla, fyzicky. Ta privatizace je postavena tak, že 90% infrastruktury vlastní města, obce nebo jejich vodárny. To znamená, oni jsou stále vlastníky
a jako vlastník jste povinna financovat investice. Korporace, které tady přišly, tak velmi, oni o to otevřeně říkali, my máme zájem jenom provozovat. My máme zájem si tu vaši infrastrukturu pronajmout a budeme ji provozovat lépe než vy. Oni dokonce někdy ji provozují lépe než my. Ale ten efekt z toho lepšího provozování končí u nich a my stavíme ty investice. To znamená, to je to, co jste ke konci řekla, už jako podle mě jako logicky a rozumně. Prosím vás, je přece nesmysl, aby stát nebo veřejný sektor stavěl korporacím investice a oni potom veselé podnikali. To nemá s kapitalismem, vůbec s kapitálem to nemá nic společného, protože ten financuje veřejný sektor, nebude občané. A to není privatizace, já tomu říkám koncernová kolonizace, protože tohle je, nebo dobývání renty. Jo, to je prostě systém, který je prostě problematický. O řešení, jestli najdeme ve světě někde korporaci, která by měla zájem financovat investice, tak jak jste říkala u těch firm, které si založí někdo od začátku a samozřejmě chápe, že si nebude vyplácet zisk, když před ním jsou investice, které jsou důležité pro chod té firmy, tak souhlasím, že v tu chvíli má ta privatizace nějakou logiku, protože může ten soukromník se o to starat líp, ale v okamžiku, kdy vím, že korporace, které se pohybují ve vodárenství po celém světě, se chovají v podstatě všechny stejně a velmi efektivně umí využít to, že ta veřejná, ten veřejný sektor se nechá nalákat na různé sliby, jak to budou dobře dělat a my zajistíme cenu o inflaci a my zajistíme dotace a všechno zajistí a jak ovládnou peněžní toky, tak pak už řeknou, to je váš problém, vy jste vlastník. Jo? Ale samozřejmě v okamžiku, kdy ta korporace vlastně nemá motivaci starat se o ten majetek tak, aby ten majetek zkvétal a aby byl udržován a kdy vlastně se tomu chová víceméně tak, že je jedno, jestli to chátrá a potom čeká, že ty investice tam doplní stát, no to je úplně nesmyslný model, to nemá vůbec nic společného s volným trhem. No. Čili já když prostě volám obecně po tom, aby bylo co nejvíce majetku v soukromých rukách, tak tím ale v žádném případě nemyslím tento model, ten je nesmyslný. Děkuju. Jako, dívejte, já si myslím, že jsme to pochopili oba z toho rozhovoru, já jenom jsem chtěl teď upřesnit stav, který tady je, já chápu, že ho úplně do detailu nemůžete znát. Jo? Prosím vás, druhý dotaz. V případě, kdybyste se dostala do Senátu, podpoříte zapojení institucí, v jejíž působnosti je ochrana zájmu státu, do prošetření jednání soukromých subjektů kolem vodáren a vyšetření už prokázaného, anebo časem možná ještě dál prokázaného protiprávního ovládnutí monopole prodeje vody v České republice. To znamená prosadit dodržování zákonu a vrátit vymahatelnost práva do tohoto systému, kdy zcela otevřeně na rozsudky čekám 20 let a když je po 20 letech dosáhnu, tak mi Ministerstvo spravedlnosti po 20 letech napíše, že mám pravdu, že je opravdu podivné, že v tak zásadních kauzách, jako je vodárenství, veřejný zájem 200 000 lidí a podobně, čekám na rozsudek 19 roku a 3 měsíce. Ano, jako senátorka bych podpořila tuhle kauzu tím způsobem, že bych chtěla podat podnět k prošetřování institucí, které nefungují a nejlepší by to bylo v případě, že by se podařilo spojit vícero senátorů dohromady tak, aby to podali jako skupina, protože tím ta jejich síla bude ještě větší. Tak, takže souhlasíte s tím, že tenhle požadavek, který tam máme třeba v petici, je logický, protože je jasné, že když ten podnět podá občan, na ministerstvo spravedlnosti, na soud, jo, na jakoukoliv státní instituci, tak váha toho podnětu je daleko jiná, než když je podá třeba, jak říkáte, vzájemně do nějaká skupina senátorů. Je to konec konců vlastně i ten hlavní důvod, proč jste do Senátu právě, že to veřejné angažování v tu chvíli má daleko větší váhu a je funkčnější, než když se vyjadřujete nebo někde cokoliv podáváte jako fyzická osoba. To víte z vlastní zkušenosti, samozřejmě. Ano, jednoznačně. Tak. Jo, já tady k tomuhle tomu se ptám ještě i na další věc. Samozřejmě ti senátoři můžou tu problematiku otevírat i mediální, protože to přivádí pozornost a to je jeden ze základů a pilířů demokracie, informování média, otevírání kauz a podobně. A je jasné, že to můžete otevírat i v rámci vlastních politických stran nebo případně různých koalic,
kdy o té problematice lidé, kteří třeba v tom senátu nejsou, se vůbec nedozví. Myslím teďka jako politické strany nebo zástupci politických stran. Ano, rovnou říkám, že vzhledem tomu, že sama nejsem právník, advokát, neumím si třeba napsat ten podnět, ale právě proto by tam tedy bylo vhodné, aby tam byli i další senátoři, nicméně já jsem připravená ten podnět potom podávat, když si nechám poradit vlastně s těma technikálima, jak to konkrétně provést a napsat. Dobře, děkuju. Třetí otázka. Podpoříte zakotvení práva občanů na vodu v ústavě nebo v ústavním zákoně, čímž by se toto základní právo stalo trošku nadřazené ostatním právním úpravám, jako je zákon o korporacích, práva ochrany investorů, zahraničních subjektů a podobně, kdy je to zřejmější pro soudce, je to v podstatě v tu chvíli jasně vlastně zákonem dano, která ta právní úprava má nadřazenost nad těma dalšíma. V této logice je myšleno to, proč se snažíme tu problematiku zdůraznit, protože zaprvé máme zkušenost s tím, co jsem řekl, že soudci prostě trvají 20 let a v dané chvíli uchopují tu kauzu jednou z této strany, po druhé z této strany, po třetí z této strany a různý soudce, různá legislativa a pořád stejný výsledek. Kdyby to bylo nadřazeno, tak náš názor je, že v tu chvíli ti soudci to mají jednodušší. Ne, tohle nepodpořím. Já rozumím vaším motivacím, proč to pro vás tak nedává smysl. Já to vidím z nějakého většího nadhledu, kdy se bojím extrémní zneužitelnosti a bojím se toho, že pokud by toto byl precedens, kdy řekneme tady jedna konkrétní oblast, voda, je vlastně ušetřená ústavními zákony, tak potom by každý v zemi chtěl tu jeho oblast vlastně ošetřit stejným způsobem. Najednou by se mohla by tady vzniknout nějaký trend udělat ústavním zákonem úplně každou oblast a tím pádem bychom zase byli tam, kde jsme. Bojím se zkrátka zaplevelení práva velkým množstvím předpisů a myslím si, že to by vedlo k větší zneužitelnosti typu. Je například venku sucho a pak najednou každý má přístup k vaší soukromé studně, kterou vy jste si za vaše peníze vykopal u vašeho domu a najednou je to vlastně znárodněno. Něco takového, tento způsob zneužitelnosti tam vidím jako velmi vysoký. Každý by potom mohl přijít s tím, že lidé mají právo na čistý vzduch, lidé mají právo, já nevím, na nějaké genderové otázky, co si všechno by se najednou chtělo dávat do ústavních zákonů, protože každý by měl pocit, že ta jeho konkrétní oblast je vlastně důležitější než ty oblasti jiné a tím by vlastně už potom ten smysl té ústavy byl trochu popřen jako minimalistického zákona, který je nadřazen všem. Čili toto si myslím, že není správné z pohledu obecně toho přístupu k právu. Já i to vaše logiku chápu. Asi od roku 2000 objevujou, a já si myslím, že jsou to jenom politické body, když to řeknu takhle, dva návrhy v poslanecké sněmovně o ústavní ochraně vody. A to já souhlasím s váma, že takový zákon, který říká, že ústava chrání vodu, je přesně to, co jste teďka řekla, kdy ti politici si na tom dělají politické body, protože lidi si myslí, že konečně tu vodu řeší. Ale to je, já vždycky říkám, tak pojďme ústavně chránit slunce. A obsah toho zákona, když si přečtete obou dvou těch zákonů, je v podstatě o ničem. Jsou to slova, obecné formulace, které hezky zní, ale fakticky znamenají to, že abych mohl ústavně chránit vodu a lidem garantovat, že tu vodu nějakou formou budou mít, a neovládám peněžní toky, to je to, co jsme si říkali k tomu v tom prvním bodě, tak vlastně lidem říkám, vy to všechno zaplatíte korporacím a ten protiprávní stav řešit nebudou, na finance nebudu šahat, ale mám v ústavě krásné formulace. Takže já vás chápu, částečně vás jako v této logice chápu, ale to je otázka samozřejmě další diskuze a najít nějaký konsenzus, který by znamenal, že se vyeliminuje ten negativní stav té justice, což se může vyeliminovat těmi podněty a tím prošetřením a rozjetím fungování justice. A pak asi by nebylo až tak třeba řešit to ústavní právo. Takže jdu na další otázku.
pomůžete vrátit správu a prodej vody do varen v rukou měst a ukončit prodej přes různé překupníky, koncerny? Samozřejmě, prosím vás, myšleno tam, kde je nějaký protiprávní stav nebo kde je ten stav ekonomický prostě pro ty vlastníky té infrastruktury, to znamená města, obce, nevýhodný. Ano, to jsem chtěla namítnout, když jste začal říkat tu otázku. Tam, kde došlo k neoprávněné privatizaci, která nebyla v souladu se zákonem, jednoznačně jsem pro nápravu. A konec konců už jsem to vlastně řekla, když jsem mluvila o tom podání podnětu v rámci Senátu. Ano, chci k tomu podat podnět k prošetření. Neoprávněné privatizace, které nebyly v souladu se zákonem, mají být jednoznačně eliminovány a navráceny. Děkuju. S tím souvisí samozřejmě podpoření vedení soudních sporů na obranu protiprávně uzavřených smluv s korporacemi, nebo jestli je podpoříte ve formě toho, že třeba zpracujete analýzy, jako senátoři máte k tomu finanční prostředky na různé rozbory, analýzy, které můžete zpracovat, oni můžou sloužit potom pro argumentaci u soudu. Samozřejmě je možnost, že i vy podáte nějaké podněty, ať už zase skupina senátorů, trestní oznámení, nějaký podnět na ministerstvo spravedlnosti, na GIBS a podobně, anebo sami podáte nějaké žaloby, které souvisí s prokázáním, protože je tady ta logika, že samozřejmě zase váha těch kroků jednotlivých senátorů je, ať chceme nebo nechceme, i v tom systému prostě vyšší než obyčejného občana. Někteří lidé říkají, ne, to je jedno, kdo to podá. Prosím vás, není za 20 let, to vím, že prostě není. Je rozdíl. My jsme do všech soudních sporů třeba přizvali státní zástupce. Jo, a v tu chvíli skončily nějaké diskuze o tom, že my chceme někoho vydírat nebo něco podobného. Protože jsem říkal, podívejte se, jestli já chci někoho vydírat a pozvu tam státního zástupce, tak je logické, že když bych se s váma domluvil, tak ten státní zástupce bude pokračovat, takže rovnou vidíte, že ne. No a samozřejmě i pro ty soudy ta argumentace těch státních zástupců měla by ty soudce vlastně nutit tomu se nad tím víc zamýšlet, protože oni se na to dívají ještě trošku z jiných úhlů, stejně jako byste se na to mohli dívat z jiných úhlů. Proto se ptám, jestli byste podpořila vedení soudních sporů na obranu protiprávně uzavřených smluv s korporacemi, případně sama nebo ve nějakém systému společně s jinými senátory, podala žaloby nebo zafinancovala žaloby těch, kdo mají třeba aktivní legitimaci, protože vedení těchto soudních sporů 20 let je opravdu finančně náročné, tomu rozumíte. Tomu rozumím. Jako fyzická osoba, pokud nebudu v Senátu, tak sama žádné podněty podávat nebudu, ani to nebudu financovat, na to opravdu už nemám kapacitu a cítím, že nemohu zachráňovat celý svět, ale v rámci Senátu ano, jsem na to připravená a nejlepší by bylo, kdyby se mi do toho týmu podařilo získat i senátory s právním vzděláním, protože nejlíp se mi ověřilo, když tyhle ty podněty jsou podávány z jedné strany někým, kdo má ekonomické vzdělání, což bych byla já, a na druhé straně by tam byl i někdo, kdo má to právní vzdělání. Samozřejmě bych si v tomto případě nechala poradit i od vás vzhledem k tomu, že vy v tomto máte dlouhou praxi a máte ty materiály už nashromážděné. Děkuju. S tím souvisí jedna věc, a to je, jak vybrat v Senátu, nebo jak do Senátu vlastně tu problematiku otevřít, jak donutit ty zákonodárce, aby začali té problematice věnovat patřičnou pozornost, aby na to zaměřili ten fokus, protože toho, co všechno musí oni řešit, je hodně. To znamená, je to o nějakém veřejném tlaku, o nějakém objemu veřejného mínění, který požaduje tu problematiku otevřít, řešit a prostě ne jenom říkat fráze bereme na vědomí. My jdeme tou cestou legitimního tlaku v formou petice, která je samozřejmě, a teď to řeknu takovou jako s nadhledem, vyfutrovaná těma rozsudkama, protože na rovinu chodit k zákonodárcům s tím, že máme názor, že něco je špatně, je trošku jiné než v okamžiku, kdy přináším na ústavní nálezy a pravomocné rozsudky. Takže my jsme šli cestou nejdřív rozsudku a pak dávat dohromady veřejné mínění, informovat, osvěta a kdo chce, ať se přidá.
A tady s tím souvisí podpora toho legitimního růstu tlaku veřejnosti na politiky, na zákonodárce, formou jednak podpisu petice, která to téma v tom Senátu otevírá, a ať už v rámci předvolební kampaně, jestli jste ochotná tu petici podepsat, samozřejmě se s ní seznámit pořádně s body, nemusíte se souhlasit se všemi, můžete i obecně říct z principy ano, s těmihle těma ne, to znamená podepíšu, nepodepíšu, ale podpořím a z té petice podpořím třeba 2/3, protože to mi dává logiku, ty další body tam mám určité výhrady. Takže tady se chci zeptat, jestli podpoříte tuhle tu formu legitimního tlaku na politiky, aby ta petice prostě měla váhu, ať my tam chceme mít 100-200 tisíc podpisů, aby lidi, ty politici věděli, že když to nebudou řešit, tak je to prostě i ohrožovat, protože v okamžiku, kdy ti lidi ví, že to neřeší, tak volby co 2 roky do Senátu jsou v tomto případě velmi dobrý mechanismus, jak se občané můžou vypořádat s těmi, kteří to řešit vůbec nechtějí. V případě, že bych byla v Senátu, tak jednoznačně na plénu tu petici podpořím. Pokud jde o můj podpis, ten jsem zatím tam nepřičinila a z toho titulu, že protože souhlasím s duchem petice, ale nesedí mi tam některé drobné formulace, tak se mi těžko podepisuje něco, kde tam nemám úplně 100% souhlas, ale souhlas třeba, teď neumím říct, jestli to je 90% nebo kolik, ale většinou, když něco podepisuju, tak chci, aby to sedělo mně do úst, do posledního písmenka. Takže proto jsem tu petici já zatím nepodepsala, ale na druhou stranu, vzhledem tomu, že chápu, jak je míněná a souhlasím obecně s tím duchem té petice, tak budu-li v Senátu, tak tu petici podpořím. Za mne největší problém bude, aby ta petice vůbec prošla petičním výborem. Já sama mám zkušenost, že jsem tam jednou v tom petičním výboru senátním zastupovala coby petenty, petici za zachování české koruny a ty výsledky byly naprosto tristní. Jistá část senátorů se k tomu chovala naprosto nekompetentně a v podstatě, byť sami byli tedy členy toho senátního výboru petičního, tak to shodili ze stolu se slovy, že se domnívají, že občané nemají co rozhodovat do legislativního procesu formou petic. Takže jako kdyby vůbec neporozuměli tomu, čemu ten výbor slouží, ve kterém oni jsou členy. A ta moje zkušenost byla opravdu děsivá. Takže já si myslím, že největší problém bude, aby ta petice prošla tímto výborem. Každopádně já mohu říci, že já na půdě Senátu bych ji podpořila. Dobře, já na to navážu v podstatě asi obdobnou argumentací, protože si myslím, že tohle je vhodné říct a budu rád potom za zpětnou vazbu. My jsme s tou petici už v Senátu byli v roce 2021 s tím, že jsme věděli, že rozhodně není složení Senátu takové, aby ti senátoři ty principy té petice podpořili, protože my tam mimo jiné máme vyšetření nebo zainteresování to, aby se to vyšetřilo, případně aby se napravovaly ty věci, které jsou špatně nastavené. A většina politických stran nebo zástupců politických stran, kteří tam jsou v Senátu, tak je ze stran, které jsou za to odpovědné. Takže my jsme věděli, že nás čeká vlastně něco podobného, co jste říkala vy. Opravdu můžu i já potvrdit, že za 2 roky, kdy se to projevilo, tak v podstatě nikdy žádný senátor, kromě těch, kteří už předtím s náma komunikovali, neprojevil o žádné důkazy, rozsudky, fakta, zájem. Nikdo se na nic neptal, nikdo se nechtěl potkat, nikdo nic nechtěl konzultovat. Petiční výbor, to bylo jako fakt věc úplně neskutečná. Nepravdivé zápisy, fakta, které my jsme uváděli, odmítli do zápisu zapsat, i když jsme to urgovali, i když jsme dokonce poskytli zvukový záznam o tom, že máme pravdu, že fakt nechceme s ničím manipulovat, chceme, aby tam byly fakta, které proběhly na tom petičním výboru a podobně. Veřejné slyšení, na které zakázal petiční výbor přístup veřejnosti a médiím, prosím vás, tohle je prostě jak absurdista, to nemá s demokracií nic společného. Takže s váma souhlasím, že to je problém. Z druhé strany, já jsem rovnou na konci toho mého přednesu v plénu řekl krásnou větu, kterou řekl Arnold Schwarzenegger, I will back. My sbíráme podpisy dál,
Rozhodněte se, jak se rozhodnete, je to vaše právo. Naše je právo pak zveřejnit, jak jste kdo rozhodoval, co jste dostal, jak jsme vás informovali, jak jste jednali, jak jste hlasovali, a to my uděláme. Tak dokud jsem mluvil o nějakých škodách 60 miliard, tak oni koukali do mobilu a do novin. A když jsem řekl, že to pro ně nekončí, že teď to teprve začíná, protože my teď zveřejníme, co jsme jim dali a jak hlasujou, a budeme pracovat dál, jdeme dál přes soudy o světu a zveřejňování, jak oni se k tomu postavili, tak to jste měla vidět, kolik těch mobilů spadlo na stůl. Takže jsou mezi nimi i ti rozumní a ti mi řekli, že to bylo to nejlepší, co jsem mohl říct na tom plénu. Takže proto věříme tomu, že i vaše zkušenost s tím petičním výborem tomu vlastně může pomoct. Lidé jako vy, že ví, do čeho jdou, a ty formální postupy, takové ty povrchní pokrytecké procesně jsme všechno splnili, nikoho fakta nezajímají, můžou jít touto cestou být velmi rychle eliminovány. No a my jsme tam byli, já nevím, tehdy s nějakými 20 tisíci podpisy a dneska jich máme 72 tisíc. Takže věřím tomu, že i ten tlak veřejnosti a zveřejňování těch vodárenských profilů povedou k tomu, že ti rozumní lidi se tam spojí a pak to může fungovat. Poslední otázky, které se už netýkají vody, ale týkají se, prosím vás, takových těch základních, já řeknu, státotvorných pohledů. Ano. A tady vás poprosím jenom odpověď ano, ne. Samozřejmě, když budete chtít nějaký komentář k tomu proč, tak bez problémů, jenom jde o tu srozumitelnost, protože my to přidáme na toho vašeho vodárenského profilu, ano, k těm otázkám. Začíná to samozřejmě tou peticí voda je život, ano, ne. Podpora Senátu, ano, můj podpis nikoliv. Dobře. Istanbulská smlouva, ano, ne. Ne, protože Istanbulská smlouva je podle mého soudu trojský kůň pro umožnění masové migrace a není to ochrana proti násilí, tak jak je to prezentováno. Korespondenční volby, ano, ne. Ne, protože tam v tom vidím vysokou míru zneužitelnosti a možnosti falšovat výsledky. Zachování české koruny, ano, ne? Ano, česká koruna je ve prospěch české ekonomiky. A právo občanů na platbu v hotovosti, ano, ne? Jednoznačně ano, protože přechod na bezhotovostní platby hrozí přechodem na digitální měnu, která zavání 100% kontrolou státní moci vůči občanům. Tak něco jako sociální kredit. Jseš hodnej, ano, takže si šáhni na penízky, nejseš hodnej, nejde nám elektřina. Přesně tak. Dobře. Paní Šichtařová, děkuji za jasné odpovědi, děkuji za vaše názory. Poprosím vás o jednu věc. Udělejte si ještě, jestli budete stíhat čas, a napište k těm jednotlivým bodům té petice. Já vám ji pošlu. 2-3 věty, komentáře, toto podpořím, toto ne, proto mám, na to mám takový názor, jiný názor. Pokud chcete samozřejmě, my bychom to rádi přidali na ten váš vodárenský profil, protože těm lidem je z toho zřejmé, ano, podpořím, ale nepodepíšu tady z těchto 2-3 důvodů. My taky z toho máme zpětnou vazbu a vidíme, že jsme buď něco dobře nevysvětlili, anebo dobře, argumentačně si pak pojďme sednout a pojďme si to vysvětlit. Ani my všechno nevíme, to je nesmysl, jo? A nebo budeme hledat cestu, jak najít nějaký konsenzus v těch bodech, kde vidím, že prostě většina lidí s tím má problém. Neslibuju, že se mi to podaří v nějakém rozumném horizontu, protože teď moje vytíženost je naprosto enormní, ale pokusím se to udělat. Poprosím, pošlete mi jakoby připomínku ještě jednou do e-mailu. Pošlu, děkuju. Děkuju za ochotu věnovat tomu čas, děkuju za to, že jste se na tu problematiku podívala, a i za odvahu, za to, že jste prostě řekla, dobře, já svoje názory veřejně řeknu. Ať se daří v těch volbách, prosím vás, nezblbněte. Děkuji vám za přání, to je podstatné. Na shledanou, mějte se hezky.